Thank you.
Thank you.
Lang Lang. Fenomén současného klavírního světa právě dohrál etydy pro klavír opus 25 Friderika Chopina. Jeho dnešní klavírní recital ve španělském sále Pražského hradu je skutečnou událostí. Lang Lang přijal pozvání k vystoupení v rámci dnešního slavnostního večera u příležitosti předání prestižní ceny Antonína Dvořáka 2012. Lang Lang je v tuto chvíli ještě stále na pódiu, klaní se a děkuje. A hned v prvních okamžicích po ukončení jeho recitálu publikum ve španělském sále vstalo, aby vzdalo hold tomuto fenomenálnímu klavíristovi. Počkáme si na návrat Lang Langa zpět na pódium. Uvidíme, jestli se rozhodne přidat jeden ze svých oblíbených přídavků pro pražské publikum. Uvidíme, jestli se tak stane, protože Lang Lang s oblibou přidává čínskou lidovou hudbu. V tuto chvíli se již opět klaní na pódiu a přebírá květiny. Od pořadatelů dostává tolik květin, že už je nemůže unést, nechává ještě nějaké květiny na pódiu. A přichází publikum, aby buket těch největších květin předal letošní laureátce ceny Antonína Dvořáka Ludmile Dvořákové. Lang Lang se vrací na pódium, aby převzal od hostesky zbývající květy, klaní se. A vypadá, že je po svém pražském recitálu šťastný. Publikum stále aplauduje ve stoje. Lang Lang nyní odložil květinu na klavír a s tím největším buketem odchází zpět. Lang Lang dělá skutečně hodně pro popularizaci klasické hudby. A to nejen tím, že hudbu přináší dětem, mládeži, ale také vystoupením na koncertech pod širým nebem, v parcích, kde už jeho koncerty vyslechly skutečně desítky tisíc lidí. Připomeňme například jeho koncerty v Central Parku v New Yorku, v aréně Hollywood Bowl v Los Angeles nebo na festivalu Ravine v Chicagu. On se nyní vrací opět na pódium. Přichází doslova k prvním řadám publika, které ještě stále aplaudují ve stoje. A počkáme si, jestli bude přidávat. Lang Lang skutečně usedá zpět ke klavíru, usedá také publikum a vyčkáme si, jestli oznámí přídavek.
zazněl první přídavek fenomenálního klavíristy Furin z Číny, Lang Langa. Lang Lang nyní odchází ze španělského sálu Pražského hradu a publikum vřele děkuje za jeho dnešní klavírní recital, který se konal u příležitosti předávání prestižní ceny Antonína Dvořáka. Laureátkou pro letošní rok se stala pěvkyně Ludmila Dvořáková. Lang Lang se ale vrací na pódium a uvidíme, jestli Praze věnuje další přídavek. Vše tomu nasvědčuje. Lang Lang přistupuje ke klavíru, klání se. Připomeňme, že v roce 2008 celkem 4 miliardy lidí shlédli Lang Langovo vystoupení u příležitosti zahájení olympijských her v Pekingu. I'm now going to play a Chinese piece. It's called The Moon Chased by the Colorful Clouds. In Chinese, it's pretty short. 彩云追月. Lang Lang podle očekávání v Praze přidal čínskou lidovou hudbu, ovšem hranou samozřejmě na klavír. Ráda bych tady připomenula, že otec Lang Langa je vedoucím souboru tradičních čínských nástrojů, hraje na dvoustrunné čínské housle. Sám Lang Lang navíc vydal CD s tradiční čínskou hudbou, na kterém spolupracoval s dalšími čínskými hudebníky.
především s těmi, kteří hrají na tradiční čínské nástroje. Jak sám říká, vybral nejhezčí melodie z rozdílných částí Číny tak, aby co nejvíce ukázal různorodost čínské kultury. Publikum nadšeně aplauduje a očekává se opět návrat Lang Langa na pódium. Ten se právě v tuto chvíli již skutečně vrací. Jak sám říká, cítí se svým způsobem předurčen ke stavění mostu mezi Čínou a ostatním světem. Říká o sobě, že má velice zajímavou roli. Na jednu stranu totiž v Číně velice často hraje a představuje tamnějšímu publiku na svých koncertech klasickou hudbu, se kterou se v Číně lidé teprve seznamují. A bude další přídavek. Thank you.
třetím přídavkem fenomenálního klavíristy čínského původu Lang Langa byla virtuózní La Campanella, koncertní etida Ference Lista. Publikum ve španělském sále Pražského hradu opět vestoje, aplauduje tomuto skvělému klavíristovi. Ten Kong má v Praze podle očekávání nesmírný úspěch. Děkuje se a v tuto chvíli odchází z pódia. To byl tedy třetí přídavek. Podle očekávání byl druhým přídavkem čínská lidová hudba. Lang Lang se cítí předurčen ke stavění mostů mezi Čínou a ostatním světem a s oblibou na svých recitálech jako přídavky zařazuje čínskou lidovou hudbu, čínskou skladbu, aby pomohl lidem na západě tuto hudbu více poznat. Lang Lang se vrací na pódium. Publikum zdá se nechce Lang Langa z pódia pustit. Sál doslova stojí. A Lang Lang se v tuto chvíli děkuje již pod pódiem v těsné blízkosti prvních řad. Ovšem ještě znovu vychází po schůdkách ke